Já vám přeju krásný večer u našeho malého seriálu a povídání o uplynulém dnu. Doufám, že i dneska máte připraveno něco dobrého a že máte v živé paměti celý dnešní den, který možná něco přinesl a možná jste v něm něco přehlédli. Tak, nebudeme to dneska natahovat, protože já jsem se celkem namlsala včera a mám tady řízečky. No a co je špatného na tom si dát večer řízek? Občas si to přece můžeme dovolit. No. A ostatně, možná, že jste měli obtížný den a takovouhle dobrotu nebo takovýhle zbytek od oběda si zasloužíme. Tak. Dneska máme pátek 19. ledna. Před námi je víkend. Tak to už jen to možná někoho potěší a navnadí takovému vylepšenému odpočívání večernímu a k nějaké třeba takovéhle odměně. A já si ještě teda knižku vytáhnu. Tak je. A jsem moc ráda, že nám toto vychází takhle všechno uvolněnější a krásnější a že ten obtížný nov je už možná za námi. Už včera jsme se dívali do té výlohy, řekněme, lepších věcí. A tyhle dva výjevy, ty vyvolávají jednoznačně příjemné pocity. Na kartu zamilovaných se podíváme za chviličku. A já se podívám na ty kartičky vědomé duše. Na sklonku dne. Tak to je úplně jak na míru. Cítíte se na sklonku dne? Takhle. Je, ta paní tam má ty kočičky. V pokojném lůně přírody dopřeji odpočinek svému tělu a mysli a spojím se s matkou zemí. Tak my nemusíme být v tuhle chvíli v tom lůně přírody, ale stačí v té teplé posteli a s tím pocitem, že celý ten týden je za námi a že si můžeme odpočinout. Může to být právě o tom spočinutí, jak fyzicky, tak i v duši. Že se možná něco uklidnilo natolik, že jsme si oddechli. Že ten začátek týdne to odnesl. Že na střed týdne to pořešil, ukázal nám nové možnosti, nové směry a teď máme čas odpočívat. Se vším všudy odpočívat. Tak. To jsem docela zvědavá, co si tam o téhle kartičce píše. Předpokládám, že bude právě o tom spočinutí a o tom uvědomění si všeho, co vlastně máme a v čem můžeme odpočívat, co nás naplňuje radostí. A jestli to bude takhle řízek pro někoho, nebo cukrový, nebo šálek čaje, to je už úplně jedno. Tato karta vám připomíná, že nezbytnou součástí života není jen práce, ale i odpočinek. Vaše tělo a mysl si potřebují odpočinout od hektického tempa života. Je nezbytné, abyste si našli čas sami pro sebe a dobili si baterky. A já bych to klidně dala na celý víkend. Stačí hodina volna každý den, nebo si vezměte den nebo týden dovolené. S vybitými baterkami nebudete schopni odvádět 100% výkon v práci, ani žít svůj život naplno, a pokud si neodpočinete, začnou se u vás projevovat příznaky nemoci, které vás nakonec stejně přinutí udělat si přestávku. Naučte se poznat signály přepracování a únavy vysílané vaším tělem a berte na ně ohled. Takže o to víc tohle všechno platí ve chvíli, kdy se opravdu cítíte už unaveni. Já
jsem dělala už i výklady na ten příští týden a vzpomínám si, že právě tam tohle bylo hodně znát, že tam bylo obrovské přetížení pro lidi, kteří si toho v těch prvních lednových týdnech vzali na hřbet hodně a nebo nechali věci příliš neřešili je. Tak v tom případě se tak trochu to může začít sypat ten příští týden. Najděte si čas na odpočinek v přírodě, která má nesmírně blahodárný vliv na tělo i mysl a pomůže vám znovu získat potřebnou energii a vitalitu. Vytvořte si klidné místo na lavičce pod stromem ve vaší zahradě a každý večer na něm místo sledování televize nebo vysedávání před počítačem hodinu tiše rozjímejte. Díky odpočinku se na svou práci nebo situace ve svém životě budete moci podívat z jiného úhlu pohledu. Takže pokud máte možnost vyjít do přírody o víkendu, tak určitě ano. A nebo si udělejte cokoliv, co vám prostě dobíjí baterky. Určitě souhlasím s tím, že ve chvíli, kdy jsme odpočatí, vidíme věci jinak, než ve chvíli, kdy jsme přetažení, unavení, vystresovaní, tak to je živná půda pro špatná rozhodnutí. Takže vyplatí se investovat v tuhle chvíli do klidu, odpočinku, dobrého jídla a tak dále. Však to známe. A když k tomu ještě teda vezmu ten tarot a kartu zamilovaných, tak bych je v tuhle chvíli asi trošku oddělila od toho významu jednoznačně láskového, který se nabízí jako první, ale není to tak úplně pravda. Je to taky karta spojení s věcmi, záležitostmi, situacemi a okolnostmi, které nám nesmírně prospívají. Je to taky karta křižovatky, na které stojíme a na které se musíme nějak rozhodnout. Takže ta výzva k tomu odpočinku je důraznější pro lidi, kteří opravdu stojí na nějaké křižovatce a potřebují se správně rozhodnout. Tohle je cesta. Neuspěchávejte to, protože to, o čem teď přemýšlíte, je opravdu s velkými důsledky do budoucna. Tady se nevyplatí udělat chybu jen proto, že spěcháte nebo že se chcete rozhodnout ve stresu, abyste to měli z krku. Nechte si čas, dejte si prostor, odložte rozhodnutí, ať se všichni přizpůsobí vám a rozhodněte se, až budete odpočati a budete mít ty nabité baterky. A věřte mi, že možná zjistíte, že byste se jinak rozhodli teď a jinak rozhodli, až si odpočinete. Je tam obrovský rozdíl. A i když je celá tahle karta a celá tahle situace a celý ten dnešek pod ochranou těch andělů, proto se téhle kartě taky říká, že je jednou z těch ochranných karet a většinou nás vede správným směrem a tam, kam máme, tak přesto jí stres neprospívá. A vezměte prostě k sobě lidi, věci, zvířata, děti, cokoliv, co máte rádi. A dneska se tomu mimořádně rádi věnujte. Dnešek je přímo stvořený pro odpočinek a pro lásku, ať už v jakékoliv podobě. A tak já vás nebudu rušit. A popřeju vám dobrou noc. A taky dobrou chuť. Tak se s váma těším zase zítra.